Proč máte dvě? Aby se jedna rozbila, aby se jedna pokazila. Pojďte makrem, ať jsme otak. Makrem. Levá. Točí obrátit špičkou proti proudu a ono to vyteče. Před náma šutr. Nějaká stuhla, ale... Tak levá. Ty vole, ten jdu taky ztratil pár dole.
Tam možná nikdo nepočítá, že bys tam měl smilu. A jedlo. Neslyšel? Ale tohle je psychicky odrovná. Vždycky bych je zavřel. No. No. Jak si dají kontra, jestli si chtějí čili. Podrýme záda. Nám na tom hovno záleží! To pěkně ozývá pod tím mostem. To pěkně ozývá pod tím mostem. Jak ty malý děti. Tam byl peřejkej, hele. To bude dobré, Kubo. A Lubo, tak makejte zas. Makejte. A vy dejte ty si kyselý odpůlky zuby. Přenesem to. No to je jasný. To vyjedem, vole. To vyjedem.
Tady to mám občas. Jo, primátorka, ne? Hoď to tam porvíte. To je zajníka do vody, vole. Ještě nám vytáhne člunu. Vpravo, tam je to rychlejší. Bo. Tam je levá. Všichni. Tam doleva, do prostřed. Chtělo vejš, chtělo to vejš a už dobrá. No, už jsme byli nízko na to. A tak ty informace se mnou pomalu. Thank you.
Tak, dáme koupačku, ona tam není sprcha. No, no. Vycákať. Vycákať. No nevím, se mu úplně vycákat, ale do vody. Jako, a to...